Vysílání můžete sledovat také díky firmě KIS Plus Litoměřice, prodej a servis zahradní techniky, motocyklů a skútrů. Elektromontážní firma Elmos Chořlovo sice přijme zaměstnance pro práce v regionu na pozice, samostatný pracovník na dokončovací práce, elektromontér výstavby a opravy distribučních elektrických sítí a projektant elektro. Informace na telefonu 728 128 829 nebo mailem na info@elmoschor.cz. Památník Terezín, to je malá pevnost, muzeum, ghetta a magdeburská kasárna, krematorium, kolumbárium, obřadní místnosti a ústřední márnice, modlitebna z doby terezínského ghetta a replika mansardy, které tvoří unikátní památku obětí rasové a politické perzekuce v letech nacistické okupace. Prohlídky, výstavy, dokumentární filmy, koncerty, semináře, výzkumná a vzdělávací činnost a mnoho dalšího. Památník Terezín, historie, která nesmí být zapomenutá. Optika Klingr, jediná optika v Litoměřicích s bezbariérovým přístupem. Dioptrické i nedioptrické a sluneční brýle, brýlové čočky, obroučky a příslušenství. Odborné poradenství, 23 let zkušeností, profesionální měření zraku při nákupu brýlí zdarma. www.optikaklingr.cz. Nezbylo na vás místo na státní vysoké škole? Chcete studovat psychologii? Nepodařilo se vám nebo někomu z vašich přátel dostat se na psychologii? Poptávka výrazně převyšuje možnosti státních škol a proto neúspěch není nic neobvyklého. Pokud přesto chcete studovat kvalitní školu zaměřenou na psychologii a další příbuzné obory, využijte nabídku Vysoké školy aplikované psychologie v Terezíně. LTNET.cz nabízí základní služby připojení k internetu, televizi a telefonování domácnostem a malým firmám. Zároveň profesionální služby v oblasti výstavby a propojování sítí určené náročnějším zákazníkům. LTNET.cz Internet Provider. Právě teď je ta pravá chvíle přihlásit se k dálkovému studiu Vysoké školy v Litoměřicích. Nabízíme bakalářské a magisterské studium v oboru veřejná správa a regionální rozvoj ve spolupráci s provozně ekonomickou fakultou České zemědělské univerzity v Praze. Výuka i zkoušky o sobotách a nedělích jednou až dvakrát v měsíci. Přijímačky se nekonají. Více na www.školaekonom.cz. Vydání zpravodajského měsíčníku Litoměřicko 24 můžete číst také díky těmto sponzorům. Děkujeme, že podporujete regionální zpravodajství. Kostel svatého Floriána, národní kulturní památka v areálu zámku Krásné Březno. To je alabastrový skvost vrcholné saské renesance. Architektonická krása a čistota, unikátní alabastrové reliéfy, stále i sezónní výstavy. Více na kostel.krásnébřezno.cz. Podzim je v plném proudu, ale protože na Litoměřicku se toho bude dít tuto sobotu a neděli dost, přinášíme vám opět naši pozvánku na víkend. Závěr týdne bude patřit rodinám s dětmi, příznivcům historie i sportu, ale i milovníkům umění. V sobotu 7. října startuje kolem 8:30 ráno běh kolem jezera Chmelař v Úštěku. Připraveny jsou tradičně trasy pro všechny věkové kategorie, poběží školáci i muži a ženy. První tři v každé kategorii se mohou těšit na věcné ceny i medaile. Pro všechny účastníky pak bude nachystán diplom. Děti navíc dostanou cukrovinky. Více informací na www.město-úštěch.cz. V Terezíně v sobotu vrcholí josefínské slavnosti. Rozhodně si je nenechte ujít. Probíhat budou v objektu Kavalíru 2 a také ve zrekonstruované jízdárně. Do Terezína se sjede přes 500 vojáků ze zhruba 40 historických spolků a 6 evropských zemí. Chybět nebudou ukázky historických bitev, dělostřelci, ukázky sokolnictví a řada dalších atrakcí. Ve 14 hodin se na josefínské slavnosti přijede podívat i sama Marie Terezie. V Litoměřicích na kostelním náměstí bude v sobotu probíhat úplně poslední blešák letošní sezóny. Potřebujete-li prodat či koupit například oblečení, knihy, dekorace nebo potřeby pro domácnost, přijďte. Prodejci dostanou tradičně občerstvení zdarma. Sobotní večer doporučujeme strávit v divadle Karla Hynka Máchy, ve kterém bude od 19 hodin probíhat koncert chilského klavíristy. Zazní díla světově známých skladatelů, ale těšit se můžete také na autory jeho americké. Veškerý výtěžek ze vstupného poputuje na konto hospice svatého Štěpána.